Tak jo, zdravím vás u dalšího videa, opět na téma Ondra Vlček, protože objevily se nějaké informace, které neúplně mění celý pohled na tuhle kauzu, ale jsou to informace nebo i video jedno, které by bylo dobrý, nebo mně přišlo jako by dobrý o tom něco říct. Takže první věc, co bych chtěl probrat, je video, kde vlastně ta Veronika, ta přítelkyně Ondryho Vlčka, prý napadla, v uvozovkách napadla někoho na dětském hřišti. Takže pustíme si to video. Čekejte. Tak, pustíme si to video. Tak. Nic k tomu teďka nebudu říkat, jenom sledujte. Hlavně toho kluka i to chování té Vlčkovy přítelkyně. No, tak teďka to vidíte, jak do něho strká, ale důležité je, dívejte se i na toho kluka, jo. Že nic nedělá. Jo, tady jsou nějaké urážky vlastně. Ty jsi debilej. No, tady se to stále více a více vyhrocuje. Bojíš se, chlapče? Bojíš se hlavky? Bojíš se? No, klasické ženské řeči, když jsou naštvané. Právě. Holky, no tak... Co si vole? Co? Nic. Nic se mě. Jasně. No. Řekl? Jasně. Jasně, jasně. Jo? Tak je piče zvaním až mu to do očí, neky zmrdanový. Proč bych tam měl chodit? Jsi piče, vole, ty to mezi na dálku, že? Jo, podle slov slyšíte, že prostě to je hodně vyhrocený, hlavně teda ta Veronika, že je hodně naštvaná. Nás učili, že se taky nebyl. To trochu přeskočím. V Evropě, Českou. Držne já. Držne já. Petěk, gang. Narvu, vole, když jsi tlustý, vole, jak web. Nice. Nice, no. Tady to pokračuje. Počkej, tady to bylo. A tady se vlastně ten kluk už neudržel a dali teda pořádnej velký hák. OK, tady to stopneme a chtěl bych k tomuhle dodat důležité věci. Za prvé, viděl jsem i video od Pita TV, kde prostě tam to bylo takový, že on nakonec řekl, že ta Veronika je vlastně trochu magor a že ten kluk se dlouho držel a až teďka ji udeřil. Jde o to ale, že jsou to děti. Jo? A děti jako takové určitě jste někdy zažili, jak strašně rádi provokují. A to je právě ono. Ten kluk jí dlouhou dobu neudeřil, protože si užíval tu provokací. Jo? Urážení, zesměšňování, protože vlastně říkal o ní, že chodí s pedofilem, jo? Takže to je, dá se říct, i urážka jí samotné. A proto, dokud ona byla naštvaná do těch mezí, který on považoval za vtipné, tak jí právě nějakým způsobem na ní fyzicky nezautočil. Až když už to došlo do mezí, když se mu to nelíbilo, tak jí dal prostě ránu. V tu dobu už se to začalo tak jako stahovat, už se začala celá ta skupinka těch kluků, těch dětí stahovat a ona stále ještě, tedy dá se říct, bojovala. No. K tomu se ještě dostanu, proč tedy asi bojovala a proč se tak chová, nebo chovala. Je to relativně normální, musím dodat, jo? Už teďka. Musím dodat. Pokračujeme. Ty pičo, ty jsi fakt čurák, hej. Ty jsi dal do ucha, kurva. No, vyhrocená situace, to je relativně normální.
Jo, prostě je vidět, že teďka už se všichni stahujou, celá ta skupinka, protože do té doby to byla strašná sranda a když on už zaútočil, tenhle, tak to už bylo asi přes čáru prostě a to, protože to byla fakt jako rána, jo, to už byla fakt jako rána od něho. Za 2 dny bylo 15. Protože za 2 dny bylo 15. Jo, tady tohle, taky to stopnu, tady to, že prostě ona už teďka dává, že na Instagramu, že jí je 15, ne 13. To je taková trochu komická varianta, jak řešit situaci o tom, že její přítel není pedofil, což není ani kdyby jí bylo 13, jo, nutno dodat. Co? Ty piče, kdybych chtěla vědět, tak tady složím piče do kopu, jak psa s mrdem, ale vole, kolik ti je, pičo? Dobře vědět. No, stále prostě Nevím, 10 myslím. dětská agresivní reakce. Nevím. No, jako, Myslím, že ne. nejenom dětská, jo, když to teďka stopnu, tak nejenom dětská, jo, tady tohle prostě slyšíte i u dospělých lidí. No. Jen problém je, že když jste dítě, nebo když jste v pubertě, tak prostě prvotní chování, vaše chování prostě způsobeno i emočním dopadem, jo, takovýma těma prostě hormonama, mozek vám zaplaví hormony a ty pak můžou fungovat jako neurotransmitery a prostě začnete fungovat na 110, na 120, na 130%, jo, a chováte se někdy až trochu pomateně, jo, jako teďka to vidíte na celém tom videu. A tak budeme ještě pokračovat v tom videu. Pičo, ty děláš ty úplně, ty tady vole utekl přede mnou. Aha. A ne? A to ty asi furt nechápeš. Nechápeš, piči, dělám ty trochu. Úplně, že děláš. Jo, tady vidíte, že už je i on totálně agresivní, ona už teda se začíná stahovat, i když ne úplně. Tak čau, ať se dobře písá. Co jsi řekl? Jo, tady prostě ještě dodal, že ať se prej dobře píchá, no, tak je zajímavý, že ona se už stahovala a teďka se otočila, což já nevím, jak bych to vlastně jak bych to jako měl pochopit, jo, jestli přímo, počkej, dáme lepší, jestli přímo to znamená jako reakce obrany, jakože nic takového se nestalo, nebo přesně opak, spíš bych řekl, že to byla reakce obrany, že nic takového se ještě nestalo, takže hele, možná si myslím, že fakt spolu ještě nic neměli. Ale tohle je spíš jenom taková jako domněnka, jo, to je prostě nonverbální komunikace a tady tyhle chování, to může být různorodý, to může mít různorodý dopad, jo, prostě můžete se zachovat, každý se může zachovat různým způsobem a může to znamenat úplně něco jiného, jo, u každého člověka. Takže jdeme dál, jdeme ještě dojet tohle video. Já to asi trochu zkrátím, protože nevím, jestli tady ještě něco bude vůbec, co by se dalo komentovat. Ty nevypadáš taky o nic lépe. No, tady jsou blbý keci, pardon. On je pedofil! Není pedofil, bohužel pedofilie je jinak specifikovaná. Tedy po psychologické stránce. Tobě rovnou. A jo, já zapomněl, on... Jestli to má být rozumný, Ona má tak za mě 15. když já zapomněl, ona má 15, 15. No, tady už jsou prostě keci, no, dá se říct. Dobrý, takže tohle video bychom měli. Teď zpátky k tomu, co vlastně jsme mohli v tomhle celém videu vidět. No, tak malý skupinku kluků, který se chovají jak tak nějak dětinský, prostě mají touhu vyprovokovat tu holku, tu Veroniku a užívají si to evidentně, fakt je to baví, však to i natáčou, takže ji teda napadali, užívali si to, ona byla už teda hodně naštvaná. Proč byla naštvaná? No logicky, jako když někoho milujete, tak ho chcete bránit. Kor, když jste vlastně v pubertě a je to vaše první láska, tak vlastně celý svět pro vás neexistuje. Existuje jen ten člověk, který ho milujete, kterýmu cítíte ty emoce.
Jo, takže to dává asi smysl, proč byla tak naštvaná, jo. Taky jde o to, že teďka ta celá kauza je tak vyhrocená, že ona si vytvořila prostě kolem sebe takovou pomyslnou pevnost a v té pevnosti je jenom ona a vlček, jo, a čím víc vlastně pokoušíte se v uvozovkách tyhle pevnosti, tyhle hradby napadat, hlavně těmahle blbýma gestama, chováním, tak ty hradby prostě rostou kolem ní a ona stále více a více se utvrzuje, že okolí jsou ignoranti a její láska je prvořadá věc, kterou by měla bránit. Takže v tomhle je největší problém, jo, prostě to je tak vyhrocený, že to jde prostě do sraček, no. Pardon za tady tenhle vulgarismus, ale tohle prostě nemá řešení, když to takhle bude pokračovat, jo. Takže ta holka je vlastně, dá se říct, normální puberťačka, která touží po své lásce, což je vlček teda, což je možná i bohužel vlček, protože ten vlček, co dostáváme teda do další části videa, co bych chtěl řešit, a to je video od Terry Heinz, teda doufám, že se to vyslovuje Heinz jako po německy, teda pokud ne, tak nevím, tak sorry. A to jsou vlastně to bylo vlastně, že ona, ta Terry Heinz, byla ve svých 12 letech, což bylo před 2 lety, teďka má 14, tak dopisovala si s Ondřejem Vlčkem. A on jí tam psal různé věci, až nakonec to došlo, kdy on jí napsal větu a mokré sny. Chápete? To je trošku... A zatím samozřejmě smajlíky, nebo něco ve stylu smajlíků. A tady je ten problém, který bych chtěl asi ještě řešit, a to je, jak mohl nějaký člověk, představte si kohokoliv, jako i klidně sebe, že byste napsali ženě, klidně své věkové kategorie, tuhle věc. Jo? To je takový jako po nějakým, dá se říct, téměř ještě neutrálním chatu je trochu ujetý. Jo? A proč to teda použil? První věc, co mě napadla, není náhodou sexuální predátor? No, tady bych teda řekl, že ne, protože sexuální predátor je vlastně taková jako zvýšená touha po sexu. A tohle přímo jako nepoukazuje na to, že by byl ten vlček sexuální predátor, spíš, že má sexuální frustraci. Co to znamená sexuální frustrace? No, dlouho neměl sex a asi na něho relativně myslí, takže svoji konverzaci může právě schylovat do těchto mezí, do těchto sexuálních mezí. Fakt jako co napsal, tak pomale znělo, jako by psal s jednou rukou v kalhotách, kdybych to měl takhle říct, jo, jednoduše. No a to je právě toho, že Ondřej Vlček evidentně nemá moc velké asi intimní vztahy se ženami, takže mohl dojít až do téhle fáze. Což by ale taky odpovídalo tomu, proč hledal právě holky ve věkové kategorii 12-13 let, protože tyhle holky už mají prostě relativně vizuální rysy ženy, ale jsou zároveň takovou tou nejsnadnější kořistí. Prostě jinými slovy, vlk ulovil kozu, jo. Pardon. Já jsem to musel použít prostě. No tak vlček prostě hledal ve vodách, kde si myslel, že je to nejsnažší, jo, kde může konečně najít nějakou svoji partnerku. A také, proč lovil ve vodách 12-13 let? No, protože sám, jak jsem říkal v prvním videu, má mentální chování na úrovni těch 13, 14, 15 let. Takže a s těmahle lidma se i stýká, takže je jasný, že když se s nima stýká, má jejich mentalitu, no tak samozřejmě asi bude i v těchto vodách hledat. A bude hledat, když to prostě nejde najít, tak v těch věkových místech bude hledat, kde je nejsnažší někoho najít. No a to bylo právě 12-13 let, což i odpovídá, proč psal té Terry Heinz, když jí bylo 12, a proč si našel teďka Veroniku, který je v tuto chvíli 13. Takže co dál dodat? No,
Co jsme se v tomhle videu dozvěděli? Že vlastně chování té Verči je relativně normální na její věk a hlavně situaci, kdy je fakt ve velkým stresovým zatížení, protože celý český a částečně i slovenský YouTube se prostě na ní dívá a taky už na ní evidentně útočí, což je taky hodně velký problém. A Vlček, no, tam jsme se asi nedozvěděli moc nic novýho, prostě měl by zajít k psychologovi a řešit tohle jeho zaseknutí, mentální zaseknutí, aby to nebylo problematický nejen pro něj, ale i pro okolí a třeba jeho nynější či budoucí partnerku. A co ještě dodat a co bychom si mohli z tohle videa vzít? No, nechovejte se dětinsky jako malí děti a nepokoušejte se někoho naštvat. Můžete všechno ještě zhoršit místo toho, abyste to zlepšili. Tak jo, díky, že jste sledovali tohle video. Jsem rád, že jste se dodívali až do této chvíle. Budu rád za každý komentář, protože komenty jsou super a já na ně prostě rád odpovídám, ať jsou jakéhokoliv typu, negativní, pozitivní, neutrální, jakýkoliv. Názor je názor a já ho chci prostě slyšet. Takže čau a snad u příštího videa.